jsem jenom viděl rozpadlou hlavu. Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme trošku hru, která je trošku děsivější. A jmenuje se Modrá smrt, jsem chtěla říct. Černá smrt. Modrá smrt Cashby. Ne, je to Černá smrt. Má to 3 kapitoly a my jdeme samozřejmě do první, aby jsme viděli teda o co go. Může to hrát až 5 hráčů, takže... Počkáme ještě teď, to ještě bude ready. Nebyl jsem do 4 dom? Do 4, pojď, budeme ve 4. Ano. Jsme ve 4, jsme tady 3 holky na Vendu. Jinak, co jsme se strašně oblíbili, jo, je takový zvláštní, jak je to takový rozmazaný, ty vaše postavičky obecně, ale co jsme si fakt oblíbili, tak je skákání. Jo, no, jak můžeš skákat jak dement, a všichni... Jo, to je fakt prostě divný. Jsem trošku zvědavá, zároveň se trošku bojím toho, co nás čeká. Jo, teď už to vypadá, i teďka to vypadá dost děsivě. Tam byl dokonce, že název, že Kuádor, nebo co. Pokud jsi hodně, hodně jako vystrašená, tak to prej máš radši lívnout, prej. Tak to se těšíme. No. Doufám, že to nelívneme, že to dohrajeme a uvidíme. Držte nám lidi prostě palce. Černá smrt, kapitola 1. Černá smrt. To je dobrá. Černá vdova. Nebo modrá smrt, lépe řečeno. První osoba zase. Ježiš, jaká to už nesnáším. Jinak cool fotka. Kole si jednou asi taky udělám. Dobře. Vůbec totálně nevím, kde jsme, ale on tady někdo říká, že prej se máme odsud dostat. Nevím, jinak, hele, prosím tě, co je ten obrázek, okay. Co to znamená? Nevím. Jsem tam, tady budu házet mě bačkoru, medvědí. Dobře. Protože celou dobu na mě tady hypnotizuje úplně výraz, jako už mi to hodíš. Asi kdo má pejska a rád si hraje, tak asi to chápete. Niky se teďko ptala, že prej, co to je za hru? A já, horor, a já, aha. Je. A tady je brokovnice, nemůžu jí vzít, proč ji nemůžu sebrat? Já nevím. Hele, tady je 3. No, číslo, takže hele, počkej, druhý je 3. Já si to napíšu, a to tady nemusíme furt neustále opakovat jak dementi, takže hele, tady 3 něco, tak uvidíme. Dáte si někdo kafe? Hele, číslo je 9. Třetí číslo je 9, jo, okej, okay, takže máme 39 zatím. Jo, můžu mít i nahoru? Možná. Koukneme i tady nemem. Na obrazy, ještě jsou divný obrazy, pak divný obrazy. Jo, můžeme. Ježišmarja, Iris spray, Vendo umí to. Ne, já nechci umýt nádobí. Ne, že by ho teďka... Okay. Tady byl bílý plátno, nebo když jsem se k tomu přitol. První číslo je 5. Okej, okay. Co tam bylo na bílém plátně? Se udělalo černý s dvěma očima. Takhle, to už je to černá smrt? Nevím. Hledám poslední číslo, některé asi to vypadá jak barva. Bedroom. Find the key to the child chamber. Prý máme najít nějaký klíč, protože se máme podívat dole. Jo, hele, první je teda... Počkej, co jsi říkala, jaký první číslo, že? První číslo je 5. Aha, protože já tady jsem teda napsal, že jedničku, já jsem fakt dement. To asi, jak jsem řekla, to první číslo je 5. No, jo, to by bylo ono. To je ono, no. Ale ještě nám chybí teda, jinak poslední. Televize nám dost tady asi blikám. Televize? A byl jsi na střeše? Jo, ale tady byl klíč. A na střeše jste byli? Ne, já hledám furt to poslední číslo, kde je. A tady... Koupelna ještě dokonce, jo? Tady dokonce můžeš i otvírat skřínky, víš to? Maky, já nechci jít na střechu sám. A tak tam nechoď. Tak pojď se mnou. A já tady dobře, otvírám skřínky. Všechno tady otvírám. Otevřeno? Já tam nejdu první. Kdo tam jde první? Ježíš, nebuď sráb. No tak pojď s náma, nikdo tam zajímá se něco děje. Zas neuvidíš nic. Sorry, tak já ti chci najít tvůj kód, ne? No, tak ten už tam nebude, když jsme tam prošli celý, ne? A teď nám chybí poslední číslo. 6, to je tady. Not. Jinak, ne, do dětského pokoje bych možná tenhle obraz nedával, jinak musí se nechat, že je fakt hodně cool, ale nedala bych si ho tam. Vidíš tu panenku? Jak je otočená zády. Jo. Ne, to má otočnou hlavu, vypadá jak Samara. To je fakt divný. Čau. Dobře, jdem otevřít dveře, hele, jdeme či medvídek má 3 oči. Jo, no. Dobře, hele, co ona? Iris, jestli to, že... Maki, nevím. Co? Nevím. Ale můžeme jít potom, když tak teda nahoru, jo? Potom, asi budeme spolu. Muset.
všechny dveře, co tak jsem koukal, tak jsou... A Iris měla klíče. Dobře. Lekla ses? Trochu jo, jak nás to úplně, jak to říct, jakoby dal dopředu. Já jsem se lek jak hovado. Škoda, že jsi nezakřičel, jinak tady já jsem jako, zakřičel, díky bohu, že jsi to neslyšela. Vylezl z toho umyvadla. No a právě ho zabil. A počkej, tady ten kód můžu zadat, tak mám ho teda tam jo? zadat? A pak někdo šel sem. Okej, okay, počkej, tak já dám clear a já tam teda zadám. 5, 3, 9. Já jsem až se 6. rozbila klávesnicu. Já se nedivím. Hele, dávám enter, ale neděláš si vůbec nic. Píš ještě dobře? Jo, napsal jsem to správně. A kdo tě na to kliká jednou. Furt? Já na to klikám. 5. Počkej, proč to je červeným? Dám clear. 5, 3, 9, 6. Enter. A nic. Chce nám podívat ještě nahoru. Hele, tady jsou stopy už to? A jo. Ježiš, tak to je hnus. To je hnus. A tvůj to je zavřený. Ten kód potřebujem. No, 5396, tak já nevím. Tak já to zkusím dát. Čekaj. 5396. Mně přijde, jak kdyby nefungoval ten enter. Já nevím, mně přišlo, že teďka to udělalo takový hezký zvuk, jako že se to odkliklo. Jo takhle. Tak nemáme jít třeba někde dolů, nebo byla se na té střeše, že jsi byla, viď? No ale udělal takový jako kliknutí, že se to něco teda udělalo. Dveře dole, Iris píše. Dveře tak dole, běžíme dolů. Jdeme se podívat. No, prostě bylo takový, já nevím, jako, že tadam, že jako jo, udělal jsi to. Jo, nebo možná ta televize třeba. Dveře dole, počkej, už jsme teda u dveří dole. Televize je červená. Dveře dole nic. A Iris teďko tady otvírá všechny možný teda nějaký šuplíky. Je pravda, že v nějakým šuplíku by se to nacházet mohlo, no, něco. No, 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 tady židle spadla, nevím, jestli byla i předtím. Jo, ta byla spadla. Jo. Já třeba televizi vidím úplně totálně normálně jako tmavou, jo, že prostě tam nic není. Já zkusím otevřít jakýkoliv dveře, jo. Jsme teďka na ně neklikali, tak třeba možná by mohly jít nějaký. Dobře. Víme, že šel do, nevím do čeho teďka tady je, jo, do toho, do rodičovský ty. Zavřený, ne, fakt, že nevím. Maki, já už to vidím, my jsme fakt byli slepí. No. Podívej si do zrcadla. A jo. Můžeme jít do zrcadla. Ok, tak to bych si fakt nevšimla. Jako, já jsem to viděl fakt úplně totální náhodou. No má, já jsem jenom se podívat do zrcadla, jdeme tam jenom všichni. Vidím jo, jdem. Průchod. Jo, tohle lidi, kdybyste tohle tam ani objevili jako ve svém baráku, to tak chci, jakože chcípám úplně cokoliv. Jako je takovýhle horor, jo, myslím, že se tam v domě nebo něco takového, nekoukejte na to, je to taky děsivý. Sice jako jo, můžete, u nás se to neděje, protože u nás taky baráky nejsou, ale jak jsou, já vám to řeknu, jak jsou v Americe ty dřevěný baráky, tak oni jsou celkem, jak to říct, v nich dost velký prostory, takovýhle šachty v podstatě a tam prostě žil týpek a tak trochu vraždil budoucí rodinu. A jako každý prostě to dělá jinak. Jinak už můžeme jít do té místnosti. Nevím, ale máme teďko v tuto chvíli najít páčidlo, abychom se teda dostali tam za to. Páčidlo? Jo, nevíš, kde by nějaký se mohlo nacházet? Ne, nevím. Asi dole, jako nikde nic jiného se není. Nebo v dětském pokoji, no to asi ne. Maximálně třeba tady v těch dveřích třeba? Ne, taky nefunguje. Kde by mohlo být páčidlo? No už taky ne. Taky trošku divný. Kde by mohlo být páčidlo? Nebude tam nějaká, já nevím, jak... Má ho, Iris. Tak. No tady bylo na tom, na stole. Ok, tak konečně teda jdeme dál, trošku to bylo zdlouhavé, co si budem, ale teďka se snad už někam pohneme. Jinak všimla jsi z toho, že Iris je takový otrok? A takový otrok? Který všechno udělá. Jo, to je pravda, ale musí se nechat, že je fajn, že někdo za nás něco dělá.
Jo, my se jenom vezem, víš. A vlastně, jsem se to teďka no. koukáš, promiň, ale skvělý to. Vlastně, když se tak vezmeš, tak minule to bylo takhle v tom, jak jsme byli právě hračky, tak tam taky všechno dělala ona. Jo, to je taky pro... Hele, tady někdo oběšenej. Trochu divným tady... způsobem, ale okej. Okay. Oh. Lepta. No, nicméně, opět... všimně si, my tady budeme muset do toho dávat krysy. Jo, všimni jo. si toho, když tam dáš, jedna, jako, že Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. No, pět krys musíme upálit a my je musíme asi někde najít. Burn five reds. Okay. Kde ty krysy máme najít, to teda nevím. Momentálně mi Miha olizuje nohu, respektive já mám legíny, takže olizuje ty legíny. Mňamka. A není to taky nic moc příjemný. Jáble. Jo. Už můžeme do té místnosti? Já nevím, jestli už jako konečně nebo ne, ale hlavně kde jsou ty krysy, tyjo. Ježiši Maria, já už tam chci. Počkej, možná na půdě by mohly být. Jo. Tam by mohly být, no. Ne. Že by? Ne, ne. A já jsem už tady. Co to bylo za zvuk? Mně tady něco přišlo, že tady bylo něco. Tady přesně za rohem. Jo, krysy. Tady. Jsou tam? Dobrý, jdeme se brát. Čau. Dávej si pozor, že asi nejspíš tady budou mít nějaký jumpscary, jo? Jedna red, to je divný. ale já tady třeba žádný jiný nevidím už potom, jo. Dobře, tak já jí tam jdu dát. Třeba jí tam budem dávat jednu po druhý. Nebo tak něco, ale to by bylo strašně zdlouhavý. Já ale vůbec možná to nevím. Počkej, tak ji tam donesem a uvidím. A Iris teďko píše, že viděla jsem jumpscare, no. To bylo tam to, jak jsem taky právě viděl. Dávám tam krysu a nic. To se děje, neděje se vůbec nic, jo. Nic. Dávám Erko a nic. A počkej, ale musíš to dát přímo do určitýho plamene. Jo, hele, ty nesmíš mít v ruce. Mám jo, to. Mám další krysu, mám tady další krysu, hele, mám to, to je dvojka. Typu, nesmíš jí mít v ruce a dej Erko. Jo, nesmíš jí mít v ruce. Já ji právě měla v ruce a ono to nešlo. Já tak se vracím zpátky. Hezký, tam donesu. Ano. Mě spíš... Vždycky se, no, že si podle mě vždycky ukáže nějaká další, až teprve, když jo, to teda spálíš. Tím pádem seberem všech pět krys a uvidíme, co nás mám čeká. To. Mám poslední krysu, takže uvidíme, co nás teda čeká. Co se asi stane? Můžeme hádat. Vlastně nevím, mohly by se už otevřít ty dveře. Nebo by se tady mohlo něco objevit. Otevřít by se mohla půda. A klíč! Klíč. Jako, mám klíč. Parents. Ano, jdeme teda ještě, k rodičům. Ta místnost, kam šel ten, nevím co si, někdo. Je divný, že vlastně musel projít okolo nás, ale jsme ho neviděli. Že by to byl duch? No jako jo, no, jestli to byl duch, to asi ne, co? No já nevím, tak jako asi bych očekávala, řekla, že ano, protože my jsme ho neviděli, že okolo nás prošelo. Počkej, otvírám. Tam je? Zatím nevidím. Odpadky. Divný obraz opět. Se sekerou v ruce. To mi připomíná jeden případ majora Zemana. Ježišmarja, zase tohleto. A je by the way 23:59 mi to tady ukazuje. A většinou se to zastavuje ve 3... Ne, že ve 3:15, ve 3:15 zemřeš, ale většinou něco s 13. 3:13 myslím, že se to zastavuje, ten čas. V zajetí démonu, myslím, že. Jinak nikdo tady nic. A zkoukli jste všechno? Co tady to v okno? Já nevím. Já už obraz. Jako klikám někde na poličce. Nevím, já už tady koukám jako na všechno. Ne. Počkej! No. Tady je nějaká polička. Pojď se pojď, jakože obrázek poličky. Vidíš to? Jo, tam je klíč. Kde je nějaká polička s tímhle? Vím, ten mozek na ní jsem klikal. Počkej, to bude v dětském pokoji podle mě. V dětském pokoji? Jo. Mám takovej dojem. Koukni na to. Jo. A je tam klíč. Ne, to je jiná polička. A pak je polička ještě to, tady s tím mozkem, tak to byla tady vzadu. Tak se na to mrkni. Už tam běžím. A jestli mě teďka... Do prdele, kurva, co?
To tam bylo hnusný. Svítilo to červeně a koukal tam na mě někdo. A kde to teda bylo? No je to tady v té místnosti, jak jsme tam dávali ty krysy. Aha. A jako přežila jsi to? Nebo? Jo, ne, jenom to koukalo. Teďka má nějaký klíč, tak doufám, že mě tam dovede. A ne, že se bude furt za mnou otáčet. Dobře. Nebo se otáčí takový to, není tam něco za mnou. Ne, spíš takový to, dej se mnou, jo? No, mně to tak přijde jako, no, jo, teď čekáme. Bylo... Jaký má teda klíč? Já nevím. Jasně, bazar. Okay. A další klíč a teďka máme teda exit. Proč tady byla francouzská vlajka? Což by měl být? Že by? Co tam je? Máme se sem pár dvě. Oh, je takhle. Takže nás to rovnou může hodit. Jo, počkej, ale to je, jako, to je pár dvě, ale tý první kapitoly, tak to rovnou jdeme, ne? No, asi jo. Jo, dobrý, jsme to všichni. Jsem zvedla, co nás tady čeká. Jinak máme tady nějaký joyful a nervous. A no, další. Tady máš agresiv a enraged. A budeme počát trumpáček, nebo můžeme si něco zjít? Ok, tak lanternu nechci. Ne, tady zase, Labyrint, fotím. Já si taky fotím. A jo, sebe fotit nechci, samozřejmě. Ježišmarja. Co se stalo? Sebe fotit nechci. A mám to vyfocený. Mám to tady rovnou daný. A my se máme dostat směrem sem? Asi typuju. Jo. Asi tudy nějak, no. Co to je? Jo, to je ta velká místnost a my musíme se dostat. Máme tady červený, dva černý a bílej. Jo. Mám také jenom, že asi musíme jít takhle tady doprava, po tady šli holky, jo, tak a uvidíme, no. A jde prej pro tu bílou. Bílou? No. Jo, my musíme právě najít ty lepky přímo, aha. Okej, okay. Tak teďko tady tu rymaky, přesně. Hned když půjdu já doprava, tak já tam by měla být ta černá, jo. Chtěl jsi říct doleva. Ježíš, má se, ne, já jsem šel doprava, úplně v pohodě. Jo, já jsem to přešla, sorry. Dobrý. Enraged. Pro tu druhou. Teďka nevím, kde jsem přesně. Já držím Ečko. Mami. Musím se vrátit, jo? Kde seš ty? Když já nevím, ne, já jsem se vydala svojí vlastní cestou. Trošku mě zajímá, jestli tady třeba na něco jiné narazíme. Nikki je prej mrtvá. Já mám červenou lebku. Já mám černou. Já něco slyším. Mám bílou, já červenou. Dobrý, jsem uholek, je to v pohodě. Máme bílou, hele, mám černou. Tak to by napiš do chatu. Ještě podivnej zvuk. Tak, máme dvě. Super. Teďko by to teda chtěla tu červenou, kterou máš teda ty. Já mám, ale absolutně nevím, kudy teďko mám jít. A ještě šedivou. Ježmarja, najednou Iris chcípla. Najednou? Jako z ničeho nic? Ona chtěla jít dál a najednou tam chcípla. Jsem jenom viděl rozpadlou hlavu. To bude asi ono. Můžete mi říct, jak jsem se tomu měla jako vyhnout? Byl to velký jumpscare? No, bylo takový nepříjemný. A dělal to velký zvuk? Ani ne, jenom to proti tobě běží. Já mi můžem dávat i shift. Dobrý, a jo, ne, tak... nice. Jo, a ten důle se ti vyčerpává, no. Já ještě koukám teda, kde je teda, my máme teda červenou, ne, červenou nemáme, my máme já bílou. Já pro červenou jdu. Dobře, ty běž pro červenou a ještě potřebujeme šedivou, takže bych skočil pro tu šedivou. Ta šedivá je jakoby, že jdu doleva, vy jste šli obě dvě doprava, tak já zkusím jít doleva, jo, jedinej. Aha, já tady mám teda všechny obě dvě holky. Všechny obě dvě, jo. Jím za, že jde jenom se mnou jedna, nakonec teda obě dvě. No, jdete ve trojici hezky, ano, takže jestli chcípnete všechny najednou, tak si mě nepřejte. No, doufám, že ne. Tady je blbý, že tady jako nemůžeš za první nikde se schovat a za druhý nemáš kam uhnout. Jasně. Hele, beru tu šedivou. Ok. To je prej ne, nervous. Ne, to je za mnou, ano, to je za mnou, utíkám. Jo? Je to u tebe, jo? Jo, ne, ono mě to dobilo, ono je to fakt rychlý. Tak doufám, že holky přežily.
No, já jsem se teď kolek, jsem si myslel, že to je právě ta příšera. Jo, oni mají červenou. Já jsem si myslel, že to je ta příšera a ona to byla Iris, protože byla rudá a běželo to přímo proti mně a já, ježiš. Je černá. Aha, ta dobrý. Černá. Já vím, ale já jsem viděl prostě jenom červenou. No, dáš tam tu šedivou. Je sakra. Jsem se lek. Hustý. No a, mega a co teď? Já nevím. A to si máš tu lepku nasadit, nebo? Ne, ne, počkej. Jsem si myslel, že se nám náhodou neukázal nějaký jako exit, ale nevidím tam na té mapě nic, ne? Mm. Nebo není to náhodou tu ve prostřed? To mě taky mi říká, že tam něco asi bude. Že to vypadá trošku jak schody tady, vidíš to úplně totálně jako... Za tou, když by si šla za tou šedivou, když na to koukneš. No jako i na tu červenou v podstatě. A jdem to prozkoumat radši. Člověk no asi nejde. Jo. Já půjdu teda směrem od té šedivý, no. To si máme zkusím. No, je to tady. Mhm. Mám beč. Hotovo, kam teď? Ups. Já nevím, jestli holky chtějí přímo toho bílýho, podle mě toho bílýho jít nemáme, jo. Počkej, má říká, že tady. Ne, ne. Já jsem tady napsal, že ať jdou za mnou, schválně, no. Já mám otevřené dveře? WTF? Ale už nevím, kde jsem, trošku jsem se ztratila. Maky, já no. Jsem šel do těch bílejch dveří. No. A mě to někam portlo. Je tak aha. Mě to portlo na začátek. Já jsem v lobby. Tak to je sviňárna. Mně je smyslný, že jsme tam vlastně dali lepky a že by to byl konec, to je nějaký divný, ne? Já si myslím, že ne. Hele, běž dál ty, jo. Já, když tak klidně, jestli chceš, budu tě spektit. Já ale nevím, kam mám jít, tady jsem v tom labirintu. Právě. Já si myslím, že jediná možnost jít do toho prostředka, nic jiného mě nenapadá. Ok, pro je to konec, což mě trošku mrzí. Trošku mám tady češeně. Trošku mě to mrzí, že to je takhle vlastně jenom najdi 4 lepky a to je všechno. Nevadí, doufám, že lepší bude kapitola 2 obecně jako celá kapitola 2. Já se jdu asi vrátit na lobíčko a uvidíme se u další kapitoly, takže... Tak, doufám, že se mi to líbilo, trošku, že jsem tady zakřičela. A my se vidíme lepší verika, takže se mějte krásně a čus. Čus. A já jenom tak a konečně si můžu dát víc zvuky nahoru.